chceš vidět, jak dopadla tvá kariéra tvého hráče, tak to se dozvíš v dnešním videu, které bude předposlední, protože ještě mám připraveno jedno video o tomhle tom, takže se můžeš těšit na to, že uvidíte ještě jedno video s takovým, s takovým vyhlašováním. Takže nezapomeňte na lajky a my už se pojďme vrhnout na prvního hráče, tak jak to bývá zvykem. Ještě bych chtěl říct, že jsme v 20. květnu 2048, což znamená, že s datumem narozením jo, by vám mělo být 41 let. Datum narození 2007 bylo, jestli se dobře vzpomíná. Všichni už máte ukončenou kariéru, jo? Takže pojďme na Ebedi Abvana, prvního Akvana. <laughs> prvního to hráče, prvního brankáře, tady ho máme. Vidíte, že v tu chvíli Uh, nepokračuje ve své kariéře vůbec dál. Kariéru ukončil v 38 letech. A uh, Bohužel, my si tady nemůžeme rozkliknout více tu historii, takže pouze tady vpravo vidíme, že v roce 2045 odešel do Al-Hilalu, kde za 225 milionů korun, kde odehrál 48 ligových startů. Můžete tady vidět různé Vavřiny, co získal a tady vidíte týmové osobní ocenění, celkem teda odchytá 523 utkání, 418 z Newcastle, teď přemýšlím, jaký je golmanský rekord Premier League, jestli náhodou nebyl překonaný, a to jdu schválně ještě rychle vyhledat. Uh, nevím, jestli je to oficiální uh, James brankář, David James, můžete si to pamatovat, byl to takový fousáč, má uh, tmavší platí, tak ten odehrál 536 utkání v Premier League, minimálně, lepší členek se to bohužel nenašel, Nechci se mi to hledat, takže dost blízko i daleko, jak se to vezme. Celkem v 523 utkání v kariéře, podle mě Kukínko může být spokojený. Jasně můžeme říkat, že mohl začít chytat někde dřív, mohli ji poslat na hostování, zápasu by mohl mít mnohem víc, ale já si myslím, že to je pěkná kariéra. A kdybych ji měl hodnotit jako ve škole, tak si myslím, že by to byla jednička. Druhý brankář. Pedro Čuribaldy, hráč Jenč. Toho taktéž vyhrál spoustu. My jsme ho viděli naposledy, když přestupoval do Jablonce, kde byl půl sezóny. Celkově tam odehrál 45 utkání, takže byl sezónu a půl jedničkou, dalo by se říct. Poté si něco málo ještě zachytal v B, celkem teda 368 utkání v kariéře, což když odečteme za B, tak jsme někde na 250. Bohužel Kdyby možná Pedro odešel trošičku dřív v Plzně, nebyl tam téměř 9 let, tak si toho mohl zachytat mnohem víc. Největší, no, teď mi to úplně vypadlo, Největší skvrnu zanechal na klubu AIK, kde odehrál 128 soutkání. Kdyby měl hodnotit tuhle kariéru jako ve škole, tak bych jí dal asi 3 z 5. Ten přestup do Dunajské strany se povedl a i, i, ten jablonec, co víc říct. Další to brankář Jinč začínal v Česku byl Jan Skácel alias Dzany, který byl dlouhá ale ve Slovácku potom se přesunul do jí hlavy. Myslím, že už jsme viděli, jak ukončil kariéru, nejsem si tím úplně jistý, za dva roky v Jihlavě B, odchytá 12 zápasů. Bylo to prostě brankářská dvojka, má tam nějaký titul, Fortuna Národní liga vyhrál s hlavou, takže alespoň zvedl jeden pohár nad hlavou, když to bylo z druhé ligy, to se počítá ke konci kariéry. Jinak, kdybych měl tuhle kariéru kariéru ohodnotit, tak to bude asi 45 brankářská dvojka. Trošku jsem nechápal, proč tak dlouho zůstává ve Slovácku. Asi to byl takový Marek Havlík po brankářsku. Další to brankář, Martin Pištič který ukončil kariéru až 37 letech. Odehrál celkem 425 utkání, drtivou většinou v ní v Altaje. Stále jsem si nevyhledal, jaká to byla liga. Taktéž to byl hráč, který mu dlouho předlouho trvalo, než se nějakým způsobem prosadil. Nakonec se mu to povedlo v nápody, v takové krásné otočce, kde si prošel téměř všemi velkými kluby v Itálii. Ještě mu tam chybí asi Inter, jinak by tam měl možná všechny, poté v Altae 204 utkání, byl tam hvězdou, vydělal jsem tam asi dost pěkné prachy, to chytal tam, dalo by se říct, téměř nadpoloviční většinu utkání, nějakých 45%, a kdybych měl ohodnotit tuhle tu kariéru jako ve škole, tak by to bylo asi dva z 5, protože přeci jenom ta kariéra, domůže říct, že chytal prostě v Nápoli, v AC Milan a v Juventusu jasně, mu v AC Milan za tři roky, tři zápasy, to mi připomíná Jardu Kužela, no jasně, pět zápasů, za pět let, <laughs> takže asi tak. Maestro Kečí toho hodnotit jako hráči nebudu, protože to je hráč, kterou jsem tak trošku zkazil. Trenér brankářů, a my jsme ho naposledy viděli v Krémonce, tam si za tříletou letou pauzu, pět let byl v Pize, v tom su chvíli je ve Spalu, Spal je v sérii A na 19. místě, zrovna spadl, takže to bude zajímavá štace. A my už neuvidíme, kam se dál bude vyvíjet, ale alespoň jsme se podívali, jakým způsobem by se mohla vyvíjet manažerská kariéra vaše, po případě zaměstnanecká, kdybych ji chtěl dělat, což se mi asi moc chtít. Nebude, no uvidíme. Uvidíme do budoucna. Možná, když mě překecáte v komentářích, tak to možná udělám. Máme tady Boba denil se. jsem, že se podíváme na to, jak se dařilo v Kanadě. Dneska na to mrknem. Trošku mě překvapuje, že ukončil kariéru v 37 letech. Celkem odehrál 541 utkání s bilancí 12 bramek. Z Monaka jsme viděli, že asi bude odcházet. Nakonec to byla Fajha, což je v Saudské Arábii, nějaký klub, kdo ví kde, kdo ví jak. Instinktivní brankář je klíčový hráč. Hmm, no dobře, no, nebudem vám v tom nějak bránit. Um, tady vidíte všechny jeho věci, co vyhrál. z to můžete na chvilku zastavit. Já rychlosti. mrknu, si tam nebyla Liga Mistrů, protože mám pocit, že tento rok Ligu Mistrů nikdo nevyhrál, ani Mistrství světa, což minulé si nejsem jistý, jak to bylo. Pojďme se mrknout na Kanadu, která začala klesat. Jinak v rychlosti mrkneme na rozvrh. Budeme teda primárně hledat, jestli nevyhrali Konka po případě zda, jak se jim dařilo v světovém poháru, mistrovství světa. Takže tady máme nějaký Gold Cup ve skupinách, asi pravděpodobně skončili Konka Kaka v třetí místo, další umístění, tady kvalifikace na mistrovství světa, které se asi povedlo, bych asi tak typil, podle toho, že jo, tam je vlastně skupina, takže to my nevíme, ale nikdy tady jsme mistrovství se ta neviděli. Uh, tak je další kvalifikace, konka kaka, f... další prohrané o třetí místo, semifinále proti Jamajce, to může zabolet, Gold Cup, nic nevidíme tady, pojďme rychle dál, uh, FIFA World Cup, takže ve skupině skončili na pravděpodobně nepostupovém třetí místě, kdy z Brazílie dostali 1 5, s Japonskem 04. 4. Pojďme to trošku zrychlit. Budeme vyloženě jenom hledat v mistrovství světa a jestli tady neudíme rychle nějaké finále. Tady máme finále Kunka Kakaf nejšlík proti Mexiku 02. 2. Po té další mistrovství světa by mělo být někde tady, ano, je to tak. Postup do druhé kola, kde z nízozemském 0-6, tady se naše stoperská dvojice moc nepředvedla, jinak postup se přes Itálii, Belgii, toho rozhodně nejsou lehké soupeři. Tady máme finále Gold Cupu, které Kanada dokázala vyhrát. Poté tu máme další čtvrté místo, opět prohrané třetí místo, to je docela dost jako oblíbené. Kde končit? Tady Gold Cup semifinále, tady se dokonce ani nehrálo. Tady by měl být Ano, mistrovství světa v dru přes druhém, kole přes Německo 4-0, neuvěřitelné, ne? poté se Španělskem 0 -1. Tady byli kluci na vrchovém místě, tady máme opět Gold Cup. Tady máme další finále Konka -Kafu s jamajkou. další Gold Cup prohra s Mexikem. Tady máme FIFA World Cup s Angolou 0-7 jo, tak to je ostuda se švédskem 0-3. Tak to je masakr, to je hodně špatné. Ale předtím Gold Cup opět proti Mexiku ve finále. O, tady rychle nic, tady je prohrané z USA Gold Cup. O, tady máme opět FIFA World Cup s jednou výhrou přes Peru se dokázali dostat do druhého kola, kde prohráli s Ukrajinou. Tam je ten nový systém semifinále se Surinamem prohráli, takže tady je Milda mohl vyřadit. <laughs> to je zajímavé, Surinam, dobře. A poté tady máme Kopa Ameriku, se zúčastnila Kanada. To jsme v roce 2024 a poslední dva roky tady už nic nebudeme odsledat, takže největší úspěch Kanady bylo přejítí přes druhé kolo mistrovství světa, pak tam byly nějaké gold cupy a tak dále, tak dále. Pojďme na bráchu Roba. Rob Daniels nakonec ukončil svou kariéru už ve 34 letech, o tři roky dřív než jeho brácha. Ukončili v Brightonu. Trošičku jsem si to tam tak nějak myslel, že tam bude buď konečná nebo nějaký přestup do Saudské Arábie. To se nestalo. Celkově 11 klubů, 312 utkání, 5 branek. Je to taková kariéra, která, um, jak to říct, no, spoustu špatných rozhodnutí, bych to tak nazval protože v Paris Saint-Germain pět let, nesmyslně dlouho. Poté dobré roky Montpellier v Kelnu, v Ajaxu byli super. Pak další nesmyslný přestup do Manchester United, tři roky, 14 zápasů, poté Lyon. Moc velký oči, já bych dal téhle kariéře oproti, když se podíváme na to, jak se dařilo o Bobovi, který má 541 odchání. A řekněme, tam taky má některé Neúspěšné štace, jako třeba Tottenham, dva roky 17 zápasů, tak Bobovi bych dal 2 z 5 a Robovi bych dal 4 z 5, protože on měl ten vyšší potenciál a prostě to totálně zazděl spolu s PSG. Jinak tady opět vidíte spoustu vyhraných soutěží a nevidím tady k tu soutěž, která mě zajímá, Liga mistrů. Takže spoustu titulů, ale to se dalo v Paris Saint-Germain a menší United asi tak trošku čekat. Carlos Langoš, to jsme viděli, ukončil kariéru ve 32 letech a to ještě připomínám. Strašidelná bídná kariéra, nechápal jsem taktéž u něj, jak dlouho vydržel v Salzburgu. Bylo to 9 let, bylo to zbytečně dlouho, ani si pořádně nezahrál. Celkem 218 zápasů, bude to snad jedno z nejnižších čísel a to se kariéře bych dal 4 minus z 5, jenom díky tomu, že se chytl v lokovrtavín a odehrál tam 5 dobrých sezón. Alfons Zrepa. prakticky bychom mohli říct, že legenda Juventusu strávil v něm 14 let, během toho odehrál 327 utkání, střelil 10 branek, celkově bez 4 utkání, 500 utkání, 18 střelných branek a rozhodně velice super, super, Uh, kariéra, kdy trošku překvapivé, že se neprosadil v soulu ve svých 20 letech, ale poté se mu to 26. podařilo v Juventusu. Je to takové zvláštní, ještě i ty hostování, které tam byly z pozice Paris Saint Germain, zvláštní jako ve Valencii z Brest, v Antwerpách se teprve chytil. Poté i dokázal v tom Paris Saint trošku něco málo odehrát. A bych dal Jedna z pětí, protože přece jenom tohle je velice suprovní kariéra takového pozdního hráče, který se dokázal prosadit ve velmi solidním klubu. A samozřejmě získal UEFA Champions League, takže on vyhrál. Takže máme tu nějakého hráče, který vyhrál Ligu mistrů. Tak jsem kecal. Filip Palec, hráč, jenž se rozhodl ukončit svou kariéru v AZ. Máme u něj výhodu, že když pokračuje, tak si můžeme rozkliknout takhle tu jeho kariéru, takže vidíme všechny jeho statistiky, ve kterých nakonec odehrál 390 utkání, 76 branek, 62 asistencí, průměrné hodnocení 7,35, taky mu v tom docela dost pomohla. Ale Atyhat, ve kterém si dost zahrál a vylepšil statistiky tak hráč, kterému trošku déle trvalo, než se prosadil. Nakonec to byla podle mě superová kariéra. Já bych jí dal, osobně bych jí dal jedna z pěti z důvodu, že v opavě vůbec nedostal čuchnout a poté se přes Spartu dokázal dostat docela dost vysoko do Manchester United. To je kariéra, která se všem může pouze dát. V tomto chvíli už je 6 let nezaměstnaný jako asistent manažera. Pravděpodobně, kdybych tam měl puštěnou třeba MSFL, tak si myslím, že by tam mohl být asistentem. Bohužel nemám, takže asi bude na věku věků čekat na úřadu práce. Milda se rozhodl ukončit svou rugbyovou kariéru v 35 letech. <laughs> Hráč Surinamu, viděli jsme Surinam, jak dokázal zavařit Kanadě na Gold Cupu. Doufám, že to byl Gold Cup, ne, to se možná jmenovalo jinak, nevadí hráč, který ukončil v Rusku svou kariéru a otázka zda tam tenhle ten zůstal. Za 6 let odehraných 250 utkání střeleno 7 branek a tohle to se mi bude těžce hodnotit, protože Milda byl 9 let v Hakenu, kde dostal pramálo příležitostí. Opět byl vygenerován docela dost zajímavě. Bohužel, nevím, jestli v Hakenu je nějaké, nebo ve Švédsku je nějaké omezení, co se týče zahraničních hráčů do 19 let, ale prostě moc tam toho neodehrál. Nejvíc toho teda odehrál v Rusku a ve Volendámu ke konci své kariéry. A já bych asi ten z té kariéře dal s ohlednutím na to, že prostě v Hakenu tam David let nehrál, když to tak odmažeme. Tak když se podíváme na ty další štace, tak by to asi bylo 3 minus 4 z 5. ale jenom z toho důvodu, že kdybych započtal i ten Haken, tak by to bylo 4 minus a jedna z nejhorších kariér asi, co jsme mohli sledovat v tom, v, tom, v sérii. <kým> Omel Kasu, telenovela, kterou jsme tady sledovali, kariéru končil v 37 letech, když přestoupil v poslední sezóně z Galatasaray do Al Riyadu. A ještě by mě zajímalo, zda tady někde uvidíme cenovku, nebo zda odešel zdarma. A první gol střelil České republice v březnu 2027, to je zajímavost. <laughs> Jeden z pěti gólů, co dál, tak dá České republice, OK. Um, nevidím, kde to tady je. Se připojil k Ale Rajadu, takže to bylo zdarma. Odehrál tam ještě 68 utkání za dvě sezóny, nebo za tři sezóny. Uh, za tři sezóny střelil tam šest branek, takže se tam přišel asi přivítat. Legenda Galatasarayem a on sám řekl, že je spokojený se svou kariérou já si myslím, že nejít do toho Manchester City a ještě hůř do toho Southamptonu, jít dřív zpátky do toho Galatasaray těch zápasů tam mohlo být petelice, takže bych dal asi dvě dvě mínus kdybych měl hodnotit přece jenom ten začátek byl hodně, hodně slabý a dlouho, dlouho, to trvalo. Vypadalo to, že kdo ví, zase tomu Galatasaray dokážeš prosadit a asi, asi dvojka spíš. Dvě minus by bylo asi moc přísný. A supervní turecká kariéra, turecký reprezentant, takže to rozhodně musí být do dvojka. Do Turecka se prosadit není úplně jednoduché a jeden z asi nejlepších hráčů, co v Turecku dlouhou dobu měli. Mikio Nakamato alias Green Fury, odehrál toho spoustu po té, co jsme ho viděli, že mu bude končit kariéra v kariéra. Smlouva v Portu tak se rozhodl odejít do Šachtaru, kde za dva roky odehrál 18 zápasů. Připsal si tři branky a tahle kariéra se mi tak bude těžce hodnotit, protože tam je ten Liverpool. Jako fanoušek Chelsea nechápu, jak se mohl zakopnout o Liverpool. Naštěstí si svou kariéru dokázal nakopnout v Německu a v Holandsku a poté si hrál dobrých 8 let v portu a z toho, jak se z Japonska dokázal dostat do Nor... Ty jsi byl v Norviči? Ne, tam jsi byl jenom na hostování asi pravděpodobně. ti tě v půl, Tak s tím potenciálem, který jsi měl na prosazení se do Liverpoolu, tak nemůžu dát jedničku, to ne. Ale myslím si, že je to podobný případ jako o Melkasu, taky ti chvíli trvalo, než jsi našel ten svůj klub, tu svou kvalitu, a pokud jsem mu dal dvojku, tak to bych budu muset dát taky, protože jsi japonský reprezentant 78 zápasů, 16 branek za repre, ukončení kariéry v 34 letech, podobně dost solidní kariéra a od tebe a od ten, čo jsem vůbec nevěděl, co čekat, když jste začínali v Ázii. Santiano Magoni hráč, jenž začíná v Katány, velice zajímavá kariéra, hráč který má portugalskou národnost? Neměl jsi původně italskou národnost, když jsi začínal a máš takové jméno? Ale rozhodně zajímavá to kariéra hráče, který dokázal hrát v Manchester City, odehrát tam pár utkání. Poté v Benfice měl skvělou kariéru. Je otázka, když jsem dvěma předchozím klukům dával za to, že se dokázali prosadit v reprezentaci dvojku, tak to by budu muset nechat dát asi taky dvojku, protože když mi to víc svádí k jedna mínus, přece jenom dokázal se více prosadit v těch velkou v AC Milan si za čtyři roky odehrál 25 utkání, v City za čtyři roky 70 utkání, 10 branek, je to trošičku víc, ale zase tam chybí ta reprezentační část, takže tam budu muset nechat dvojku. I tak si myslím, že z toho vyhrál hromadu Zahrál si z, uh, spoustu zápasů 437-113 branek. To jsou skvělá to čísla. A uvidíme, zda um, to bude překvapení v dalším díle. Zda náhodou nebudeš v jedné kategorii. rozhodně by se tam hodil. Tomáš Fuk, jeden z hráčů, co začínal v Česku. Tři týmové individuální trofeje. Všechny z Viktorií Plzeň, jednou liga, dvakrát pohár. Dlouhou dobu s základním kamenem Viktorií Plzeň, kde také ještě chvilku trvalo, než se prosadil, poté odešel do Osijeku, kde za čtyři roky odehrál 112 utkání, dvě branky si připsal, poté šel do Turecka, do Ankara Gici, nevím, jestli se to tak čte, přišel se to německy, celkem odehráno 483 utkání, 9 branek, žádný zápas v repre, až 10 utkání do 21 let. Um, rozhodně je to zajímavá kariéra, která, když se podíváme na ten potenciál a na to, jak si hrál, tak pokud jsem předchozím klukům dával dvojky, tak si myslím, že s přihlednutím na to, jaký jsi měl potenciál, tak si z té kariéry dokázal vymáčknout toho docela dost. A tak teď bych řekl, že to je kariéra za dva, možná trošičku hůř než předchozí kuci, protože ti podle mě dokázali z toho svého potenciálu vytlačit trošičku víc, takže možná dva minus něco mezi dva a dva minus. Co je, co je horší, dva mínus nebo dva až tři? No, to je otázka, každý určitě to mýval trošku jinak, ale rozhodně tak teď velice solidní kariéra, 630 si ukončil, takže i dlouhá kariéra s postoutkáním. Hold, bylo to v České republice, trošku to Kází ten punc, ale zase se musíme přiznat, že co se týče potenciálu, tak si navíc asi neměl. A máme tady k prvního hráče, který, nebo druhého hráče vlastně, prvního hráče, dal by si říct, který nebyl skurvený a dokázal se někam dostat do nějaké zajímavé pozice. Tím je Petr Wagner, o kterou jsme už viděli, že ukončil kariéru, v roce už 37, takže v nějakých 30 letech, jestli se nemýlím, dokonce v 32 letech na hostování v Kristiansundu. Ta kariéra, ta byla vyloženě špatná. Sice to je odehraných 253 utkání, ale když se podíváme na to, že se nedokázal prosadit ve výškově, kde ti vůbec nedali čuchnout, Poté si přišel do Bahemky, kde z toho prostě neodehrál tolik, neprosadil se a pak si pendloval tak nějak všude a možně a nikde přitom asi si chtěl vyzkoušet co nejvíc z možných zemí, si tak nějak bych to viděl. nechápu to z stování, Christian si tě platí a nedá ti ani vůbec čuchnout. Otázka zda měl by, nema, jo, to jsou vlastně oba dva týmy s nejvyšší soutěže. Podle mě škoda, že z... nezůstal v tom D Graf Shopu, ho nedá se dělat byl si jedním z prvních hráčů, co ukončil kariéru, takže jsem ti napálil ten potenciál co nejví, nebo nejvýš, ale takový ten hráčský potenciál, 150, což by mělo být v top 5 klubů. V tomto chvíli už pět let pracuješ jako hlavní scout v Táborsku, což se v rychlosti ještě mrkneme na to, jak se dařilo Táborsku. Um, jo, občas spadá, občas je nahoře, jasně teď spadlo, jo, spadlo už před dvěma lety, takže asi by si měl z toho táborska ze Silonu někam rychle utéct, aby si mohl uh, se dál rozvíjet, končití smlouva. My už se nedozvíme, kam půjde žál, protože já už nemám tolik času, abych dokázal to rychle vysimulovat. A uh, těch jazyků se naučil spoustu. Zajímavé, že umíš norsky plynule. No zajímavý. A uh, s, to, s tou kariérou si myslím, že by byla dost blízko k té Mildovi, kde se to vůbec nepovedlo, takže 4 minus za 5. I s přihlednutím s tím, že ti výško vůbec v prvních dvou letech nedal čuchnout. A máme tady, jak byl Bakangara hráček, který v tu chvíli má odehráno nejvíc utkání, 565 utkání ve své kariéře, 23 střelných branek. Je otázka co říkáte na to, protože to ještě natáčím předtím, když jsem viděl předchozí díl, Hearts B odehrál 171 utkání, a střel tam 16 branek, dlouho předlouho čekal na to, až střelí další gol, tomu trval kolik, v roce 28, to je možná poslední, a 35, 7 let čekal na gol, to je neuvěřitelné, máme tu několik uh, zajímavých titulů, spoustu z nich je OFC Nation Cup, to jsme se dívali už minule, a vyhrál druhou nejvyšší soutěž v Holandsku s Vesbromem, třetí nejvyšší anglickou. Byl to hráč, který tak nějak pobíhal po různu po světě. Nakonec to uzavřel v Maccabi Haifi, kde nezískal žádný titul. Dobře, nevadí. Dvě druhé místa v boji o cenu OFC Footballer of the Year. Zajímavá to cena. A jak ohodnotí tu kariéru? No, když jsem viděl, že se někdo vzal Nový Zéland, tak jsem si říkal, wow, paráda. Když jsem viděl Skocko a ještě k tomu Hart, jsem si říkal, a ne, nejsem si jistý, zda to z toho bude uh, dobrá nebo zajímavá kariéra, ale hodně mě to zajímalo, jak se prosadíš. Nakonec si tam vydržel dlouhých, dalo by se říct, pět let v Hart, což bylo pro mě až moc dlouho. Poté si přešel do Bornemouthu, což bylo úplně zazděno a vlastně až v, v Darby se ti vlastně nedařilo, teď na to koukám. Zbyl byl tři roky, až ve West Bromu se ti konečně zadařilo. A v poté v pet zvolat za pět let 165 utkání. Uh, nevím, hodnotí se mi to těžce, myslím si, že ten potenciál by tam byl. Otázka, co by se stalo, kdyby si vybral jiný klub než Hearts. To už se nedozvíme, ale řekl bych, že asi 3 z 5 by bylo takové férové hodnocení. S ohledem na to, co předvedli ostatní kluci, ten potenciál jsem měl na začátku podobný. 100 zápasů v repre, za na druhou stranu v která byla jednodušší, já myslím, že tři z 5. Pěkné hodnocení, pěkná kariéra, hlavně ke konci. Máme tu Míšu Macha, který ukončil kariéru ve 34 letech, začínal v Kádízu. Přemýšlím, si to si zvolil ten Kádíz, nebo si tam měl los. Já to mám napsané jenom u jednoho hráče, ten los. Ale rozhodně Kádíz nebyl vůbec špatná volba. Co pak byla špatná volba, to byl Sunderland. Poté si tak nějak pendloval po různu, po Anglii, po Francii, po té Itárie. Prakticky z top pěti zemí si nevyzkoušel pouze Německo. A v lečestí tě tak tež nedařilo. Na to, jak to vypadalo zajímavě rozběhnuto, se zhodně zabrzdil. Zase musíme započítat 122 utkání v Reddingu. 23 branek. Myslím si, že stejně jako u předchozího hráče, což byl Bilbo, by to ohodnocení mělo být 3 z 5. Bylo to rozjeto na mnohem víc, bohužel ten Sunderland. Prostě občas někdy nechápu, co ta hra vyvádí, ale s tím se nedá nic dělat. Pouze dva týmové úspěchy, což znamená, že výhra v, v, druhé, ve dvou nejvyšších soutěžích, ve Španělsku a v Anglii, takže si minimálně oslavil titul, to se počítá. A jinak kariéra, která byla zajímavá, jen možná trošku, trošku tam něco chybilo. No. Kdyby z místo Sunderlandu šel do City, tak by možná to hodnocení bylo trošku jiné. A i ty kluby potom by byly zajímavější. A máme tady k Johnnyho Pedra Garcia Rodriguez, hráče, který ukončil kariéru v 35 letech. Kariéra, která začala v Benfice, kde se tak nějak prosadil v B, přes Caventry, se dostal do Atlanty, kde byl asi hvězdou série A, poté si ho za nesmysl koupil Manchester United, aby skončil v Aston Villa, 146 utkání, 21 branek a řekl bych, jak u předchozích kluků, prostě dva z pěti, chybí tam to prosazení do velkého klubu, kde si měl zajímavý začátek, chtěl si vlastně, myslím, španělskou a portugalskou národnost, neprosadil se ani do jedné repre, Samozřejmě jsou to je jedny z těch největších a nejtěžších reprezentací. A 446 utkání, 66 branek celkem. Pěkná kariéra, dva z pěti. Vydělal, ono, asi máš. A i nějaký ten titul si získal. Aston postup a pak jenom dva. Moment, postup s Aston a pak ten vyzivovací pohár, OK. <laughs> tak a taky si zvedl pohárky, to je důležité. A máme tu věc, kterou jsem nepředpokládal, že by se mohl stát. Emanuel Jose, alias Carlos Hall, jeho hráč a začal, nebo ukončil kariéru, poté se stal zaměstnancem a poté ukončil k zaměstnaneckou kariéru. Tím pádem, když takhle hráč dvakrát ukončí kariéru, proto to nesimuluju třeba až do roku 2080, mohl bych to tu týden klidně nechat běžet. A Prostě s tím jsem se nepočítal, takže já se pak podívám uh, v závěru na předchozí, jak se mu vedlo a zhodnotíme to v posledním díle a já tady jdu trošku srna protože mi tu začínají trošku štvát. Chviličku. Oú, máme tu velké to překvapení. To by to já který měl úplně na kariéru. V Malé Boleslavě prakticky byl poté, ukončil svou kariéru. Chtěl jsem tady. Tak. Kariéru, kterou bych asi jako jednu z mála ohnutil pětkou, i když pak už nakonec trošku hrál v tom mladé Vleslavi. Ne, je to pět z pěti. Protože prostě nechápu, proč někdo zůstává 13 let v klubu, když v něm nehraje. Takže pět z pětí. Ovšem, manažersky, oh, to jsem nechtěl, to má rozjeté hodně zajímavě, protože vedl Lukovltevín, kde byl dva roky, poté, uh, poté, kde si Loko Vltavín se stoupil, zajímavé, odešel a byl velice rychle najat do, počkat, je to Fortuna Národní lidka, ano, najat do místa v Brně, kde byl poté propuštěn o skoro rok později, já jsem si doplnil k šutku, o rok později a poté byl najat do místa Plzně. To je fakt zajímavé, mě zajímá 47 a 48, jak se daří Plzni. Čtvrté místo v Osestu. <laughs> tak to se zatím to by Tobiášovi to asi moc nedaří. Osudat zápasů, 6 remíz, 21 proher. Je to dost velká bída, ale uvidíme, třeba by se rozjel, kdo ví. Ale je to rozhodně zajímavý manažer, který aspoň někdo se rozjel, samozřejmě, byl to jeden z hráčů, který jsme taky zvyšovali ten potenciál a hodně zajímavě se vyvinul a to je dost zajímavé. A kariéra 5, z 5 manažerská bych zatím nazval přispětí, zatím žádný úspěch, ale stoupáš tou tabulkou nahoru. Jan Kálecký, sportovní ředitel, tak ten míří hodně vysoko, ukončil svou bohatou kariéru v Oldhamu nakonec co jsme neviděli, viděli jsme tam na poslední kádys, pojďme se teda podívat, jaké měl ty poslední sezonu v Oldhamu, v čempu se mu vůbec nedařilo pouze 6 utkání, 6,60 hodnocení. Takže logicky se pak na to vyprl. Celkově odehráno 446 utkání, 91 vranek, 98 asistencí, 85 x hráčem utkání, to je škoda, mohl to dotáhnout na kariérních 100-100, kdyby možná si vybral možná pokračování v kádizu otázka zda těch chtěli nebo ne. Taky kdyby dohrál v Mare Boleslavě, tak bys to podle mě taky mejknul. I když těch 6-17, ten nesmysl 3 plus 9, <laughs> takhle produktivní si nebyl ani v České lize A v tu chvíli seš sportovním ředitelem na volenoze. Už seš 6 let na volenoze, ten potenciál není špatný, myslím si, že druhá liga by ti mohla sednout, ale jak už jsem řekl, hmm, trvá to, trvá to a není pravděpodobnost, že by tě někdo asi našel možná v MSFL, ale ta není bohužel pro tebe aktivní. Tak uvidíme, co bude s tebou dál. Nebo to vlastně neuvidíme. Tomu Arturson, u něj jsme už viděli, že ukončil kariéru ve 32 letech. Dosáhl jediného titulu, když se Žilinou postupil zpátky do první ligy. Ta kariéra byla... Taková prapodivná v Juventusu next gen za 6 let, to jedno utkání. E, samozřejmě nejít do Juventusu, jít třeba přímo do Beneventa, mohl se to tvářit jinak. Dvakrát se vrátil do Udine. Řekněme, že s tím potenciálem, je to kariéra bez reprezentačních startů, takže to musí být za tři nevadí. Podobně solidní, zábavná, spoustu přestupů ty Antwerpy, tam jsem si myslel, že tam to půjde v pohodě, nebo i v té Kordobě, no nakonec to úplně v pohodě nešlo a asi klubem tvého místa bylo Udine, hold, co se dá dělat, celkem za pět let tam odehrál 85 utkání, přece už tam končil kariéru, v 32 možná brzo ještě zmohlo, se možná vrátit do Žiliny, což je škoda, nevadí, 3 z 5, pěkná kariéra, s jedním titulem alespoň. Máme tady ten Čiho, který ukončil kariéru až ve svých 36 letech. Celkem získal 11 titulů různých. Spoustu postupů, co tady takto rychle čtu, a například Hilux Servo Cup <tým> v Tajsku. A vůbec se nevěděl, co očekávat od toho tvého začátku v Tajsku, ale ty se neuvěřitelně rozvíjel. Celkem jsi teda odehrál 579 utkání, což si se nemýlím, je v tomto chvíli rekord, 168 gólů, v Kremuné se se trošičku zpomalil, byl tam celkem 4 roky, 78 tkání, 13 branek, jednoznačným klubem tvé kariéry byl Wolverhampton, ve kterém si stravil podstatnou část své produktivní kariéry, 274 utkání, 75 branek, skvělá kariéra, možná trošičku škoda, že se z té Benfice neprosadil, protože kdyby jo, mohl tam udělat úžasnou kariéru, viděli jsme, že v Portugalsku to jiným hráčům šlo. Tobě to překvapivě šlo hlavně v Anglii a hlavně v Championship. Takže tady tak ohodnocení, není tam to prosazení do toho velkého klubu, takže bych i s přihlednutím na reprezentaci dal prostě dva z pěti. A máme tu Smrka alias dáme si Bago, hráčem, kterému to tak tež trvalo, než si našel ten svůj správný klub, Nakonec to bylo v Itálii, když to vypadalo, že by to možná mohlo být v Německu, kde jsi vystřídal čtyři kluby postupně. V Sassuolo teda 206 utkání, 42 branek, solidní za 8 let. Poté se ke konci kariéry na tři sezony přesunul do Hans Rostock, která hrala v Bundesligu, ovšem nepomohl si ji udržet, 32 utkání, 3 branky. Tenhle se kariéra s ohlednutím na to, že se v Němec a že je trošičku méně výrazná, než co měli tví kolegové, tak bych dal asi dva minus z 5, jako ve škole. Ale rozhodně to nebylo vůbec špatné a mardé. Máme tu Petra Valentu, tak též jednoho ze zaměstnanců. Nevím, jestli jsme mu upravovali potenciál, protože... A si to prostě nepamatuju. Pojďme se podívat na to, jak se vyvíjela jeho kariéra, protože naposledy jsme viděli, že odešel do New York City, poté, co se v Evropě tak nějak protloukal, um, docela dost neúspěšně, řekněme, um, poté se teda odešel do Birmingham Legion, jestli někdo sleduje americký fotbal, nebo ne americký fotbal, soccer v Americe, nižší soutěže, tak vůbec nevím, co je pod Major League Soccer, vím, že se prostě neustále rozšiřuje. tam se odehrál jednu dobrou sezonu 8 plus 5, poté už si spíše střídal ukončil si kariéru. Myslím si, že v pohodě. Kdybych měl zhodnotit tu, tu kariéru, tak je to asi. Hmm, tak je to asi. To tady nevidím, že? To, ty celkové statistiky. Uh, s tím, že se neprosadil v AC neprosadil se v Salzburgu, neprosadil se z Monaku. Poté ovšem vlil si spíše o, tak půl na půl, v Troyes to bylo tež tak nějak půl na půl je to strašidelně promrhaná um, kariéra a na dvojku to rozhodně není, ale hrá si v těch top 5 ligách, kam by všichni měli směřovat. Myslím si, že by to bylo za tři, možná tři mínus, přece jenom si byl hráč, který měl ten potenciál jeden z nejvyšších, ale bohužel s té příbrami jít přímo do AC Milan, těžký to přestup, pak ten Salzburg, to je úplně, úplně fail co se budeme, takže asi trojka. A poté jsi v Real Salt Lake City. Trenérem už pět let, končí smlouva až za další dva roky, takže jsou s tebou asi spokojení. ale je otázka, zda někdy bys přestoupil do Evropy, nebo bys byl stále trenérem v Americe, proč ne? Tam ti trenéři, jich si docela cení 225 tisíc měsíční plat, což na Ameriku není moc, to je nějakých 120 tisíc dolarů za rok, to je průměrný plat, jestli se nemýlím. Ale tak asi vyděláno z Evropy máš, tak je to zajímavé. Ta trenérská část, je to jenom jedna, je to ovšem tým Major League se nemýlím, že jo, tomu tak. To vždycky se si můžeme podívat, jak se jim dařilo, je to takové nahoru dolů, nahoru dolů v jejich případě a mají tam dokonce i několik titulů, já se tedy nejsem úplně jistý, jestli o, to je jenom ta Jo, mají to Major League Soccer Cup v roce Bůh ví kdy. Supporters to předpokládám, že to je vítěz z konference. Rozhodně zajímavá tenérská kariéra uvidíme, nebo my to neuvidíme, ale celkem by mě i zajímalo, kam se posunul dál, protože myslím, že to máš zajímavě rozehráno, zajímavá reputace a podle mě by klidně mohl přejít do top 5 s tím vším, co tu máš. Tady máme jednoho z nejlepších hráčů, kterého jsme tu měli, Rovnou řeknu, že Miloš Karbenátek bude za jedničku, protože se dokázal prosadit ve velkou klubu jako AC Milan, ve kterém si myslím, že bude jeden z legendou. Je zajímavé, že odehrál ve své kariéře 525 ligových utkání, dal 140 branek a drtivou většinu z nich má v AC Milan. 416 utkání, 126 branek, kariéru končil až v 36 letech. V rychlosti tady vidím ligu mistrů, spoustu titulů, je vlastně zvláštní, že se tak nějak protloukal tou Spartou, že tam za 3 roky 40 utkání pouze, poté v Tottenhamu za 4 roky 35 a pak taková penzum zápasů v AC na neuvěřitelné. Někým způsobem se i někteří hráči dokážou takhle rozvinout a jednoznačně jedna z nejlepších kariér, co jsme tu letos měli. A máme tady Lakimena Kápo Kakauníra, Doufám, že jsem to přečetl dobře, že jsem neřekl kako, ale kano, míra <laughs> útočníka, který svému jménu měl čest. Bohužel uh, si tak nějak říkám, že sice se prosil ve velkou klubu, jako je Tottenham, má tam několik titulů. Má tam konferenční ligu, Community Shield, Emirates, FA Cup, uh, má tam i nějaké tituly v, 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 v PSV, ale tak nějak si říkám, sakra, on jako. On tam vlastně střídá v tomto tenhému, on to nebyl hráč základní sestavy, on to nebyl novodobý Harry Kane. on tam prostě, ale byl tam a hrál tam a dal tam spoustu branek, takže po Milošovi Karbenátkovi, který se mu dal jedna a on byl ten tahonem toho tak Lucky mu prostě nemůžu dát jedna, musím mu dát něco horšího, je to tak jedna a půl, jedna až dvě, samozřejmě oba dva měli spoustu zápasů v reprezentaci, spoustu branek, ale je to takové, jako trošku tam jde cítit ta pochuť. A furt jsem čekal, když se na ten tenhle naštve a odejde ještě v, v, nějakém dobrém věku do nějakého dobrého klubu, nakonec až ke konci kariéry Donis, kde toho moc neodehrál 43 utkání, 10 branek, poté se rozhodl ukončit kariéru. Je to škoda, nevím, jestli jsem se díval nikdy na Slovensko, jakým způsobem hráli uh, a jak hráli není to tu moc vysoko, jeden z nejlepších hráčů tam mají překvapivě Chelsea, v Liverpoolu, v Newcastle. Oni vždycky měli Slováci za posledních pár let, co se pamatuju, vždycky takový výstřel nějakého hráče. Pojďme se teda v rychlosti mrknout na to jsem nechtěl, na ten rozvrh. Jenom tu proletíme. UEFA European Champions. To je euro, jestli se nemýlím. Takže pojďme to rychle projet. Eurokvalifikace, Euro kvalifikace, Nation Cup, jedna výhra, kvalifikace na světový pohár, kvalifikace tady na Euro, udělali pouze remízu s Polskem, v těžké skupině s Francií a se Švédskem, tak jsou zase kvalifikace, Nation Cup, kvalifikace, Nation Cup, Euro, kde dokázali postoupit přes Rumunsko a Bosnu, do druhého kola, kde podlehli Itálii 1-3. Kvalifikace, tady je uh, světový pohár, kde dokázali přes Irán, Kamerun a Mexiko si dojít do druhého kola, kde porazili Katar 3-0, a poté na penalty, to na penalty nebo prodloužení. Uh, v prodloužení padli až z Brazílii, což byl asi nejlepší možný výkon, který jsme viděli, takže 16 finále FIFA World Cupu. Tady máme nějakou úspěšnou kvalifikaci přes Itálii, to zajímavé, a Skocko. O, tady máme druhé kolo z Belgii, tohle je na penalty, přes Českou republiku a Rakousko se dostat dál. A je, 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 je. Tady je kvalifikace, kvalifikace, kvalifikace. Uh, UFA, jasně, kvalifikace, kvalifikace. znovu kvalifikace, Nation League kvalifikace, kdy jsme v roce 2026 a tady už jsme nic neviděli, takže uh, osmi finále uh, světové, uh, mistrovství světa, nevím, proč mi tam furt vleze ten uh, překlad doslovný, mistrovství světa, což je rozhodně zajímavé, na EURU překvapivě tam bylo podobné umístění, škoda, čekal jsem, že možná Slovensko, když tam jsme neměli tolik slovenských hráčů, když to takhle rychle projíždím, ale pojďme se podívat dál na dalšího hráče. A tím je Kevin Tomsa, který ukončil svou kariéru v 37 letech po Manchesteru United, kde odehrál nebo kde dokázal střelit těch 100 ligových branek. Takže bych ho nazval ikonou, možná legendou, A nevím, kdo sleduje přesně všechno Premier League, tak byste mi mohli dát vědět, zda 100 gólů v jednom týmu je ikona nebo legenda. Poté odešel do Al Riyadu, kde se potkal s někým, kdo už tam byl a nejsem si jistý, kdo to přesně byl. Tam ukázal svou extra třídu 68 zápasů, 47 branek, dost podobné čísla jako v Braze. Poté slavnostně ukončil kariéru. Vidíme tu spoustu titulů, celkem 13, 10 osobních, překvapivě. Byl jmenován slovenským hráčem roku při sedmi příležitostech. A zlatá kopočka Evropského šampionátu druhé místo. To trošku zamrzí. 88 gólů v reprezentaci, takže Lucky nebyl ten jedničkový útočník, tím byl Kevin Tomsa. A 249 branek, když odečteme nějakých 24 z nejs dvou, dvojky, tak přes 200 branek tam je. A zatím je to nejvyšší číslo. Kolik měl přesně Lucky? A... Laki měl 138, jasně, to měl docela málo. Myslím, že to bude rekordní počet. Pojďme dál. A máme tu Tomáška, u kterého jsme viděli, že končil kariéru v AZ v 33 letech. Vůbec se tomu nedivím. Celkem 331 utkání, 107 ligových branek. Ještě jsem zapomněl ohodnotit, zapomněl jsem ohodnotit Kevina. On taktež vlastně nebyl úplně tou jedničkou Manchester United, ale na druhou stranu má tam nějaké úspěchy, asi by to taky nebylo fair vůči Milošovi Karbenátkovi mu dát jedna, takže jedna mínus. Pojďme zpátky k Tomovi Big Kokovi, který teď v tu chvíli ukončoval v 33. kariéru. Podam je dost zajímavou kariéru, kde se vlastně neprosadil v, ve Viktorce, ale musel si to vybovat v příbrami po třech letech, poté přes Benfiku, do Světlu, přes Freiburg, kde odehrál to nejvíc. Stuttgart AZ a já musím přemýšlet, jaké hodnocení dát, protože rozhodně to i s tou konkurencí v českém fotbale 29 zápasů 7 branek bych asi dal, je, není tam žádný úplný velký klub v těch Ačkových, nebo v Ačkových, těch Bčkových týmech, v těch Ačkových soutěžích taky úplně nehrál, je to tak nějak asi 3 z 5, ten potenciál nebyl naplněn, přece jenom ta Viktorka mu moc příležitosti nedala. Je to škoda. Rozhodně na to měl. Měl zajímavé atributy. Nevím, kam, ho, kam bych ho poslal z Viktorky. Mně přišlo, že do té Benfiky mu to tam může spadnout. Bohužel za ty čtyři roky, co tam byl, nebo pět let dokonce, tak z toho odehrál prapodivně málo. Možná, kdyby šel do nánc a byla tam nějaká klauzule, tak mohou udělat větší kariéru, ale to už se bohužel nedozvíme. Takže tři zpětí. Celkem zajímavá cestovatelská kariéra, ale to je tak asi vše. A metalik Františka Šeka, na kterou jsem se musel podívat. Útočníka, který byl spíše ofenzivním záložníkem, kterému trvalo, než se prosadil do Slávě. Poté Manchester City, Coventry, Freiburg, Southampton, kde si aspoň zahrál Premier League. Fejnor tak tež nic moc, Bolovňa, no v Boloni mu to šlo, poté do Lícu, Astromis, kde nebyl vůbec spokojený a po sezóně odešel do Vyškova, to je první hráč, který se vrátil zpátky do České ligy, dokonce do Fortuna ligy, kterou Vyškov hraje, celkem 28 tkání, 2 plus 2, dalo by si říct, průměrné hodnocení, už tam asi pouze dostřídával, takový leštič, leštič hlavičky, no, po celou svou kariéru, těžko říct, jaké hodnocení tomu dát v tom chvíli, má dvou a půl reputaci a je to vedoucí rozvoje mládeže, má na to výborné atributy práce z juniory 17, posouzení 11 11, najít takhle z hráče ochotného jít například do Opavy, tak ho podle mě okamžitě podepisuju, on v tom chvíli je pět let bez práce, což je trošku podle mě škoda, potenciál má prostě na Českou ligu úplně v pohodě, zatím se asi nenašlo vhodné místo, možná v budoucnu by se to někdy povedlo, to se mi bohužel nedozvíme. Co se týče kariéry, když já na to koukám, tak musím přemýšlet asi to samé, co, co u Tomá Úplně se neprosadil, prakticky každou cíl by měl být prosadit se do top 5 lik. Je úplně jedno, jestli to bude úplně to top, anebo to horší top, a, nebo prostě pendlovat mezi serii A a serii B. Tam by měl být vlastně cíl toho potenciálu každého toho hráče. To se tady úplně nepovedlo. A stejně jako u Tuma bych mu měl dát trojku, to tak bude sedět. A my se můžeme přesunout k posledním dvěma hráčům. Tím není nikdo jiný než Jan Suchopar, který taktéž odešel do Brightonu na konci své kariéry. Steplice přes Manchester City několik hostovaček a poté do Brightonu, kde ukázal, že by na to možná mohl mít. Má tam několik výher a dokonce i s Brightonem něco vyhrál. Carabao Cup. To cením. A 131 zápasů v reprezentaci, 60 branek, 36 ukončil kariéru v Premier League. Na rozdíl od dvou předchozích hráčů Jan Suchopar se dokázal prosadit řekněme i ve velkou klubu, ale ve velkých ozvokách je to něco jako kapo kterému jsem dal co, jedna minus nebo dvojku, <laughs> tak bylo by to opět něco takového mezi jedna minus a dvojkou. V brightnu to dokázal se tam vystřílet docela solidně pouze za 6 let. V Manchester City byl 14 let, což je neuvěřitelná porce. Celkem teda 134 branek. A já si myslím, že jedna minus, jedna minus by bylo fajn. Dobrá kariéra trošku škoda, tak jsem si říkal, když se na a z toho Manchester City odejde dřív. Nakonec to bylo fakt v úplném závěru kariéru ve 30 letech, což je trošku škoda, mohly tam být skvělé čísla, protože taktež i Jan Sochupar měl dobré atributy a jít si myslím, že možná steplit do kteréhokoliv z těch třech klubů rovnou, tak by ta kariéra vypadala možná, možná jinak a třeba by se v tom Manchester City dokázal prosadit. Což vlastně minule, mi to tak připomíná, že minule byl zabiják kariér Juventus, teď mi to přišlo jako Manchester City, měli jsme tam několik hráčů. A máme tady Kamila Hrubého, kterého jsme viděli ve Vita Gimereš, kde se mu moc nevedlo. Nakonec ještě ve 34 letech se rozhodlo jít opět do země, která se nevyslovuje do místního klubu v hlavním městě. Všichni to tady vidíte, kdo chcete. Tohle je fakt bída. 18 trofejí. To je zajímavé. A teď budeme muset chvilku přemýšlet i nad tím hodnocením té kariéry. 14 klubů začínal v Tenerife, kde to proběhlo losem, jestli se nemýlím, protože chtěl původně začínat jako nezaměstnaný. Nakonec přes Paris Saint-Germain, Preston, Luton, Nice, hodně v Nice se ukázal, v Rennes, Barceloně, tam to zase to neodehrál. Když bychom to tak měli vzít s tím, že jakým potenciál měl mít, 116 zápasů v reprezentaci, 55 branek, tak kdybych to měl zhodnotit až na ten přestup 30, 2030, to znamená, že mu bylo 27 let, když přicházel do Niz, počítám to dobře, počkej, to počítám nějak blbě, 2007, 23 let odešel do NIS a odešel ve 30, Mně jako vlako nevychází, ale těch 7, za, 7 let, to jsem asi moc nehrál, 140 zápasů za 7 let, to je maximum nějakých skoro 200, 30, 230 utkání, si odehrál půlku, v půlce těch zápasů si dal gol. Eh, pokud jsem já dal Janu Chuparovi za tu kariéru eh, jedna mínus, tak bych asi tady se měl udržet s jedna mínusem taktéž. Dnes se prosadil, poté si Barceloně. Ty, ty branky tam dávali, když tam nehrál, takže jo, jedna minus, možná dvojka. S těma zápasem v reprezentaci jasně spíš jedna minus. Uh, docela solidní kariéra. To ukončení kariéry nebylo moc šťastné, kdyby to měl podle mě trošku lepší než Jan Suchopar, tak bych se možná i přikláněl k jedničce ale zase to by nebylo fér vůči Malšovi Karbenátkovi, kterému jsem jako jedinému dal jedničku, nebo jsem dal i Alfonzovi Řepovi. Podle mě Alfonsovi Hřebovi jsem taky musel dát jedničku, protože ten měl taky úžasnou kariérou v Juventusu. Tady je to takové, musel bych hodně přemýšlet, ale asi jedna minus, i když tam v těch top klubech. Ne, budu muset dát dvojku, budu muset dát dvojku, protože i hráčům, jako byl Santipap, jako byl Pedro Garcia, Rodríguez, Rodriguez, Milan Max, dával dvojky, nedokázal se prosadit prostě v těch velkých klubech, máš za 50 germain 6 utkání, nebo 14 utkání, 3 branky, v Barceloně 43 lomeno 12 za 3, 4 sezóny, poté si vyhořel prakticky jediné dobré angažma si měl v NIS, takže to musí být dvojka, spoustu těch branek z těch 223 máš v různých klubech, jako je Paris Saint 2, Tenerife C, Lutnu, Preston, to jsou všechno nižší soutěže, takže budeme muset dát dvojku, a poslední části toho z videa, které podle mě bude jedno z nejdelších, když jsem něco řešil se synovcem. Pojďme se podívat na to, jak se dařilo českým klubům. Tady vidíte nejlepší hráče v tom tu chvíli. někteří jsou v Anglii, někteří jsou ve Španělsku. Dokonce Dominik Smetana už je v Al Nasr v 36 letech, ukončuje kariéru. Pojďme se tak v vrchol si podívat, jak se dařilo našemu Ačku. Vidíme, že půjde na Euro proti Belgii, Itálii, Norsku. To není vůbec lehká skupina, takže pojďme se podívat dál. Nás prakticky zajímá až někdy rok 41, kdy jsme končili kariéry. Tady se to úplně nedařilo. Tady je semifinále eura, ale v roce 2044, do kterého jste nezasáhli. Minulý rok, když jsem se na to zpětně koukal tak až vlastně někdy v docela dost pozdní fázi jsme se dokázali dostat na mistrovství světa, myslím do semifinále, jestli se dobře vzpomínám. Tady to bylo v roce 2044, což je rok, kdy už všichni měli ukončené kariéry, ano. A, takže náš bude zajímat až rok 41, tady máme nějakou kvalifikaci, tady máme nation league, tady máme opět nation league, euro, tady máme playoffs. Podívejte tady k finále a tak je semifinále. mi se to zase nějak zvláštně pokotilo. Uh, Euro playoffs, to mi chceš říct, že my jsme došli do finále Eura a tam jsme. Co to je? Euro uh, V kterém roce to bylo? 40. Um, není to do na mistrovství světa? Dobře, pojďme dál. To on rozhodně není euro, protože jsou to dva zápasy, takže bych řekl, že to je kvalif, nějaká kvalifikace. Tady vidíme FIFA World Cup skupina 1. Moment, a to zase musím takhle. Kdy jsme přes druhé kolo přišli přes Uruguay a Portugalsko 15. 5 Au, to hodně bolelo. Tady bude pouze kvalifikace, tady bude znovu FIFA World Cup. Aha, já jsem musel kliknout do špatné té. Tady máme Euro, kde jsme došli do semifinále, kde jsme prohráli s Belgií, takže máme tady velký úspěch v roce 36, to jste ještě hráli, někteří z vás. Tady máme opět FIFA World Cup, kde jsme vypadli v 16 finále ne, 16 finále, to je 8 finále, ne? 16 finále, no to je jedno. S Francií, uh, poté další euro, druhé kolo se Srbskem, tam to zabolelo, protože jsme asi šli z prvního nebo z druhého místa. Přes Skotsko, Chorvatsko, Itálii. To jsme tady zahráli hodně dobře. Poté máme tady, nemáme mistrovství světa v roce 2030, to už jste byli spíše mladíci. Nepostoupili jsme přes Portugalsko a tady bude někde Euro... Moment. Eurokvalifikace, že bychom nezvládli Euro kvalifikace přes Anglii a Turecko. Ojojoj. Opět to Turecko, to je prostě náš oblíbený zabiják a to je všechno. Takže největší úspěch bylo dvakrát semifinále Eura na mistrovství světa, pouze 16. finále. A jak bych tohle zhodnotil? To, tu reprezentaci, no... Hmm, by se to chtělo přepnout do nějakého roku 2034 optimálně, Vy jste byli na vrcholu svých sil a podívat se, kolik vlastně Čechů jsme měli, ale když se na to takhle zrychle dívám, tak jsme měli tři dobré útočníky, a poté jsme měli jednoho výborného ofenzivního záložníka, na kří, tak jsme měli úplně tragédii a v obraně jsme taktež neměli vůbec nikoho, takže bylo to trošku víc rozházané, Spousta těch hráčů, co začínali tak nějak v českých ligách, tak se vlastně nedostali tak vysoko. Um, takže to asi logické je, že jsme neudělali nějaký extrémní úspěch, co se dá dělat. Hol to takový život a podbal. No, tohle to už bude nějakým způsobem vše pro to video. Doufám, že se tam dali lajky, doufám, že se vám líbilo. To by byl normálně asi konec kariéry vašich hráčů a mám tam připraveno ještě jedno takové video, takové slavnostní zakončení, kde mám v tuhle chvíli sepsaných šest kategorií, jestli se nemýlím. Zkusím vymyslet tak, aby jich bylo 10. Vždycky tam nominuju nějaké tři hráče a bude to taková zrychlené tohle video, dalo by se říct. Ale to už bude vše. Uvidíme se u nějakého dalšího video. Tak, zmíte. Ciao.